Takže poté, co jsme snědli výborné želatinové bombóny, udělali jsme pajkret, navážili jsme 81,4 gramů pilin, 500 gramů vody, pěkně jsme to udusali, aby se hobliny napily vodou. A připravíme si stejné množství vody. Takže nyní zapneme váhu od firmy Vernier. Počkáme, než se nastaví. Dáme tam misku. Vynulujeme váhu zero. A nalejeme 581,4. To je moc. 581,4. To by bylo moc malinko. Ano, ano. Děláš pěkně, opatrně, krásně. 581. Protože to je množství, které zaručuje, že máme 14% hoblin a 86% vody, což je poměr pro pajkret, pro kompozit zvaný pajkret. 581,4. A, jo, moc. Odlejeme. Takže navážili jsme 581,4 gramů a obě misky dáme na 2 dny do mrazáku. Ano, položit na zem. Tak dáme sem. Když tak si řekni kvůli natáčení. Už. Dobrý. Ano, a ne moc velkou takovou normální silou. Já to pustím normálně. Dobře, zkus to, ano. Tak velký, jo. Výborně. Teď tam dáme pajkret a zkus udělat to samé. Oh, evidentně. Tohle teď rozbít. Jo. A teď prosím tě, zkus takovou nějakou velkou silou to rozbít. Silou jde to ještě větší silou. Ou, oh, hezky. Dobře, ještě nějak. Jo, tamhle to. Teď třeba menší silou. Jo, máme výkonnou palici, výtečně. Takže jaký je závěr? Vydrží to daleko víc, jo? Ten kompozitní materiál je daleko odolnější než obyčejná voda. Tak a teď pozbíráme kousky a dáme je do horké vody. Sledujeme rozpustnost přibližně stejně velkých kousků ledu a pajkretu. Jo, plný. Ještě tak, jo, skvěle. Tak a tady jo. Taky nebo ještě? Ne, tam už ne. Dobrý. Jo, čili tady soutěží. Tak let už jako... Tak jo, let ještě maličko. Pomalu. Ano, už se rozpouští. Vypouští dech. Pajkret se drží podstatně díl. Jo, čili ty kompozitní materiály jsou opravdu pevnější, co se týká působící síly na ně, kladivem, stejně tak jako ve vodě. Tak jo. Tak řeknete nám ještě k tomu něco, pánové? Bylo to pěkný. Fakt? Pěkný. Tak jo, díky moc.